ukazuje u dalšího. Bylo se mě říct, nejde to zbýt, ale je to binge drive, takže jsem značil F-ko, zpědal se. Víš, může se ukázat Kodiak, nově, ano, Kodiak ve svý kráse, F-ko. Dneska pojede celou americkou mapu. No, to jsou prvé. Takže jako jak je, se řekl nějaký lé, tady to. Takže co nejvíc opatří. Jo, a dělá to i dych, ty vole. Takže se na to dám. Velký maj. Já. Ale co teďka? Tá, myslím, že není. Jako jo, to bylo se hejtnu. Tak jo. To už je výzazný. Jen tak malinko hejtnu. Tak jen. Ty už šlo nic hejtnu. Tisa. Vše. Všíte, to je tak nejhorší. Nejhorší, ale něco taky tady. To je dobrý, jo? Co je vidět? Tohle to končí každý kuriák. Já už to potáhnu. Nemůžu. Už to dál. To je někdo stop, ne? Tady to. A se on. Já nic já k němu dopadu.
Okay. Yep. Paciência. É bom quando o cu. E que eu ia. Eu já cheguei pra Annie. Ainda tá o tete. Bonita, né? Ne tamam. Bunu çakayım olsun. Ne sen vuralım yeter. Nasıl da dedi var. İyi boyu. Volta onde? Meu Deus, eu sou louco. Não sei se eu sou louco. Eu não sei que eu estou então, tô reagindo. Ok? Isso aí eu acho ué. O que é isso? Deus já. Não, puxa, não sei aqui. Ei! Tu é lá, tô longe já aqui. Zabijam se.
střih. Střih nedávně bereme. Dáme si takový menší střih. Zbíhám se. No, ty zvuce nás. Kolik to ještě piju? Dělej. Hop. Ježiš. Prostě vyskočí. Jen by měl jel se ten... Pixel. Ty hejle. Ne, já jsem bugaj. Buď si ho tady pohnu, nebo... Kurva. Ale už pohni. Dá ho. Je, co si ho tady je teď? Co tu přiřádím, ale přiřádím? To je otázka. No dělej, to tu přiřádíš. Ne, to... Tady. Já jsem zase taky těm lomky. Jo, už jdu uhrát. Nemůžu. Škoda. Je taky pokřest. Kurva, sednu. Tak, byl řešen. Ne, já to nepřijátím. Ani takhle. Jsi se mnou, ne? Jsi vejce. Tak asi trochu má kaputu, no. Jsi vejce. Zničí, jako... A. To už jim tady dělat. Tady? Že já musím. Já vím. Ale to je prefungu. To by neměl, ne? What the fuck? To fungovalo? Really? Už ani nezavře už. Tak on to opravdu na to názim. Teď taky nepotřebuješ. Toto auto vytuníme.
Tak, viděl jsem. Ne, on to úplně nezadu, viď. Víš, že víc co do ty hloubky. Tam jeď. Tak jeď. Víš, jak ti to ještě něco zoomím, vole? Vymáchám ti ty vodě, vole. Tak. Nechal nejdeš. Tam. Tam jeď. Oni ještě víc pomoc, tam jeď. A já. Stůj. Stůj. A já. A pojeď. A pojeď. A pojeď. Super, ty už jedeš. A pojeď. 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 Hej, můžeš říct, že tady jako mám pokončit. Pojď, pojď. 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 Jedu. Jedu. To se zvlášť až. To znám tak. Jedu, jedu. Tu bylo. Ty kvapavé auto. Nebo fyzika. Takže hodí, tohle bylo zbytný, že už všechno. A zatím... Čus.